Vážení diváci, 24. díl videobčasníku uvádíme z náměstí společně s krásnými historickými aerovkami. Těm také v tomto díle věnujeme nejvíce času. V poslední době se to v Brandýse odehrálo opravdu hodně. Všechny zajímavé události i společenské akce jsme pro vás samozřejmě zaznamenali. Z tohoto důvodu zařazujeme z tradičních rubrik pouze film pro pamětníky, zájezd do Maďarska z roku 1961. State of Carolina, if there is any other show to me, well,
about me, baby Dinah. She wandered to China. I would hop a nose liner just to be Dinah Lee. Rada školy a základní škola Jana Amose Komenského Brandýs nad Orlicí uspořádala pro své žáky, jejich rodiče i další příbuzné, ale také ostatní přátelé školy
pokusnou, zábavnou a poznávací akci Škola hrou pro celou rodinu. Konala se v sobotu 9. června 2007 a na programu mimo jiné byla výstava nejrůznějších typů tužek sběratele Berana, vystoupení karatistů, výtvarná soutěž, výstava výtvarných prací a výrobků dětí ze školní družiny, exhibiční vystoupení stolních tenistů, pingpongový turnaj, soutěž o nejzdařilejší sladký mlz, soutěž ve vybíjené, hodina anglického jazyka pro každého, listování školním vzdělávacím plánem a zábavná soutěž pro nejmenší. Akce se zdařila a všichni se těší na další.
Jendolkovi za medal. Tady máte takovou vařečku krásnou od nás. Gratuluji. Děkuji. Příště se zúčastněte zás. Certifikátu kvality a současně při otevření nových nadstandardních pokojů v našem rehabilitačním ústavu. Toto vše je kontinuální proces zvyšování kvality zdravotní péče, jehož cílem je naplnit vizi rehabilitačního ústavu Brandýs nad Orlicí jakožto špičkového zdravotnického zařízení, poskytujícího svým pacientům kvalitní rehabilitační péči v příjemném prostředí našeho rehabilitačního ústavu. A chtěla bych využít tady této chvilky k tomu, abych se s vámi podělila o tu radost, kterou máme při získání tohoto titulu. A také chtěla bych se s vámi podělit o to, jaké to byly náročné úkoly, jaká to byla složitá práce při tom akreditačním řízení. Na zdraví.
Vítám, pozýváme družství z Brusla. To byla Sruby, to byla Lipavy, to je Žikvinku, první obce Žantler, Jiskry Úřka na Orlicí a Tomáty Brusla, Spartaku Brandýs na Orlicí. Vítám vás na území našeho města a jste až v pěkném areálu našeho hřiště. No a přeji vám, aby se vám dobře hrálo. Thank you.
vítám vás tady všechny, děkuji všem, kteří se zasloužili, aby se to mohlo dál pokračovat. Děkuji vám, že jste dali přednost nám, nešli jste někam jinam. Vítám i tu mládež, která tady bude hrát. A jdeme, pojedeme dál. Thank you.